Takže servus lidi, já vás vítám u dalšího videa a v dnešním videu se podíváme na top 5 nejlepších airsoftových obchodů v České republice. Dost často mi lidi píšou jednak, co si mají koupit, abych jim poradil, ať už ve výběru zbraně nebo vybavení. A většinou potom následuje otázka, kde si to mají koupit, jaké e-shopy doporučuju, s jakými mám zkušenosti a tak podobně. A já si teda většinou říkám, že se stačí podívat na internet, přečíst si nějaký recenzi třeba na Heuréce, podívat se na ty webové stránky, jak ten shop vypadá, jak dlouho třeba existuje a tak podobně. Ale na druhou stranu zase chápu, že ty lidi si myslí, že jak už hrajou dlouho, tak s nějakýma e-shopy mám zkušenosti v praxi, a tak jsem se rozhodl, že bych to mohl natočit do tohohle kratšího videjka. Takže v dnešním videu se podíváme na za mě top 5 nejlepších e-shopů v České republice, na e-shopy, ze kterými mám zkušenosti. Zároveň se na konci videa podíváme i na pravděpodobně ten nejhorší e-shop v České republice, takže určitě sleduj tohle video až do konce. Na první místo tohohle pomyslného žebříčku musím dát rozhodně e-shop Anareus. To teď neříkám z důvodu, že s ním mám spolupráci. Na Anareusu jsem nakupoval už dlouho předtím, než vůbec jsem si má nějakou spolupráci měl, a pravděpodobně i než jsem začal natáčet videa. Anareus je e-shop, který se zaměřuje na prodej airsoftových a military věcí už od roku 2001, kdy v Česku měli jako první specializovanou kamennou prodejnu v České republice právě, takže je to e-shop s více než 20letou tradicí, což si myslím, že už je docela dlouhá dílka. A za sebe opravdu na Anareus nemůžu říct nic špatného. Co se týká toho systému, tak ten funguje suprově, odešlete objednávku, většinou do 2-3 dnů max prostě máte zboží doma, což je za mě prostě úplně optimální. Dokonce mám vyzkoušený, že když odešlete peníze předem, respektive zaplatíte objednávku předem na účet, tak do 2 dnů většinou objednávku máte doma. I co se týče toho personálu, tak v rámci Anareusu tam víceméně úplně všichni, co tam pracují, ať už přímo na prodejně nebo někde ve skladu, tak jsou to softáci, aktivní softáci, drtivá většina z nich, takže prostě ví, co prodávají, mají přehled o těch věcech, což si myslím, že je taky důležitý. Je to i prostě vidět na tom přístupu, napíšete mail, během pár hodin prostě dostanete odpověď, ať už se ten mail týká čehokoliv. Je to vidět i prostě na té aktivitě na sociálních sítích, na Instagramu, na Facebooku. Přidávají tam dost často příspěvky, ať už třeba z prodejny nebo i ze skladu, že prostě se můžete podívat, jak probíhá balení těch zásilek, odesílání. Takže co se týče Anareusu za mě, tak já rozhodně dávám 10 z 10. Co se týká dalších e-shopů, se kterými mám zkušenosti, tak určitě musím zmínit Airsoft Pro. Airsoft Pro za mě taky úplně v pohodě e-shop, objednal jsem toho už tam dost, ať už co se týče nějakých drobností, tak i co se týče airsoftových zbraní. U mě to většinou funguje tak, že to, co prostě neseženu na Anareusu, nebo třeba to jenom nemají skladem, tak většinou pak prostě jdu brouzdat na Airsoft Pro, nebo na nějaký ty další e-shopy, které vám ještě řeknu. Takže co se týče Airsoft Pro, taky za mě úplně v pohodě, rychlý odesílání věcí, stejně tak komunikace. Jako další tady máme Airsoft Morris, který za mě taky zatím jsem neměl žádný problém. Stejně tak s tím posíláním, všechno probíhá hladce, bez problému. Takže Airsoft Morris, respektive Army Market, teď už se to jmenuje trošku jinak, ale podle mě to je mezi airsoftákama furt zežitý jako Airsoft Morris, taky rozhodně doporučuju. Tohle to byly teda takový ty tři e-shopy, ze kterých já nakupuju prakticky nejvíc, co se týče těch věcí, které kupuju v Česku, tak opravdu 99% věcí, tak vždycky seženu na těchto e-shopech a beru je právě z těchto tří shopů. Nicméně sem tam vezmu i něco z jiných shopů, jako další stojí ze zmínku určitě Action Shop nebo Airsoft Online. Oba tyhle e-shopy taky bral jsem tam sice oproti těm předešlým shopům ve zlomku pár věcí, ale taky všechno v pohodě. Platil jsem předem na účet objednávku, což já prostě dělám v prakticky ve všech případech, že prostě platím zboží dopředu, je to pro mě pohodlnější. A Action Shop i Airsoft Online za mě taky prostě v pohodě a doporučuju. Jako další je tady určitě Bohemia Airsoft, se kterým mám víceméně nulové zkušenosti. Tam jsem bral snad jenom jednou nějakou hopgumičku, víc jsem tam nenakupoval. Nicméně za mě Bohemia Airsoft taky v pohodě e-shop, mají taky dlouholetou tradici v České republice, ale bohužel zde úplně nemůžu přesně říct, jako jak to tam chodí, říkám, objednával jsem tam jenom jednou, ale co tak vím od kamarádů, kteří tam brali taky věci, tak taky všechno probíhalo úplně v pohodě, takže si myslím, že u Bohemia Airsoft
by nemusel být taky žádný problém. Takže jo, jsme na konci tohohle videa a já jsem vám slíbil, že na konci se podíváme na pravděpodobně ten nejhorší e-shop airsoftovej, který v České republice můžete najít. Ačkoliv ten e-shop už neexistuje, už je zrušený, tak i v rámci nějakých možných právních doher nebudu jmenovat přesně jméno toho e-shopu, ale v rámci nějakých jako indicí je to dohledatelný. Říkejme tomu e-shopu třeba Seven Weapon. A půjdeme se teda podívat na nějaký recenze. Já jsem teda na tom e-shopu, zaplať pámbu, nic neobjednával, ale když se podíváme právě na recenze na tento e-shop, tak to bude poměrně pikantní a zajímavý. Když si rozklikneme tady ten e-shop na internetu, tak můžeme vidět, že je tady pouze jedna stránka, kde je napsáno provoz ukončen, bohužel provoz Seven Weapon, SRO byl ukončen, reklamace a další dotazy na a e-mailová adresa. Všechny nevyřízené objednávky budou vyřízeny do 7 pracovních dnů. Celkově napíšeme si název toho e-shopu do vyhledávače a dáme si recenze. Tak těch recenzí, hlavně teda negativních, vyjede opravdu hodně. Jako první tady máme recenzi přidanou 18.7.2021, takže to není úplně nějak extra starý. Pro jistotu je tady anonymní uživatel. Naprostá ignorace zákazníka, naprostý šmejd, dostane peníze a nic se neděje, podám trestní oznámení. Koupil jsem Mosin Nagant Airsoft za 8790 Kč. Nikdo se neozývá, nikdo nezvedá telefon. Když jsem napsal o vrácení peněz, tak neodepisují. Budu to chtít řešit přes policii, pokud obchod nevrátí peníze. Rozhodně z tohoto obchodu nedoporučuji nakupovat a samozřejmě slibem nezarmoutí. Tento týden odešlu. Každopádně, jak můžeme vidět, tak ty sliby tady byly úplně stejný, jako když jste v 5 letech na Mikuláši slibovali čertům, že už se nebudete v noci pochopat do postele. Lidi, mě nejvíc tady na té recenzi pobavilo to, jak vlastně ten uživatel, jak máte rozdělenou tu sekci v recenzi, jako co dáváte do pozitivního a co negativního, tak jak do toho pozitivního napsal, že obchod se sám zrušil, že prostě jediný pozitivní, co na tom e-shopu viděl, je, že prostě sami ukončili činnost. Na objednané zboží cca za 5500, které jsem platil předem, čekám již měsíc. Majitel obchodu ignoruje veškerou komunikaci. Když mi asi po týdnu napsal na e-mail, tak slíbil, že zboží odešle do 48 hodin. Bohužel ani po dalším týdnu nic stále neodeslal. Rozhodně nedoporučuji zde něco nakupovat, ani v případě, že zboží není jinde dostupné. Nejhorší e-shop, se kterým jsem se kdy setkal. Vyhýbejte se obloukem. Lidi, jenom si představte prostě ten dav těch zákazníků, který udělal raid na tu prodejnu a hnal toho majitele zbraněma z té prodejny s tou největší ústřihovou rychlostí. Lidi, doufám, že nejste některý z těch nešťastníků, který tam nakoupil a s tou smůlou bohužel poslal peníze předem. A lidi, ptáte se, jak to dopadlo s tímhle e-shopem? Majitel byl nucen uprchnout do exilu a bude muset dožít život někde v exilu na Seychelách. A poslední stopa po všech penězích, tady právě od nebohých zákazníků, končí na nějaký random bitcoin peněžence v Azerbajdžánu. Tohle by bylo pro tohle video všechno, já doufám, že se vám video líbilo. Určitě mi napište dolů do komentářů, jaký třeba vy další používáte e-shopy a jaký s nima máte zkušenosti. Nezapomeňte se podívat do popisku další sociální sítě, Instagram, Twitch, Discord a podobně. Já se na vás budu těšit u dalšího videa, takže zatím servus.